Tak a přejdeme k další už trošku konkrétnější otázce, a to je vnímání možnosti přenést učení starognosticismu do nové doby. A jestli to vůbec jde. A jak moderně převést do budoucnosti terminologii gnoze k oslovení lidí, co hledají. Tak co na to říkáte, pane Kozák? No tak to je důležitá otázka, dá se říct centrální, že jo, v dnešní situaci. A já vzhledem k tomu, že podstata té antické gnoze a podstata buddhismu a vůbec pravý duchovní školy je stejná, takže jsme pořád v aktuální sféře, že to není nějaký starý haraburdí, který zkrátka kdysi dávno někde vykvetlo a nemá to žádný vztah ke dnešku, tak to rozhodně tak není. Je to věčně aktuální záležitost, týká se to každého člověka a zrovna dneska teda to masově prožívají 100 miliony lidí, protože se prostě ten mainstream nebo ta podstata světskosti se vyjevuje velmi krásně, takže vlastně z každého člověka dneska dělá gnostika, protože jako vždycky buď ty lidi mají v sobě nějakou teda tu čistotu, mají v sobě nějaký ty kvality, důstojnosti člověka, nebo nemají. A když je mají, tak dneska vidějí, jak ten mainstream naprosto drze a okatě lže, bez jakýchkoliv vůbec skrupulí. Takže je to doba prognozy velmi příhodná, protože si tam může ověřit, že ty protagonisti, ty herci, ty, co mají ty role světský a dělají na základě těch rolí kariéru, tak to jsou prostě darebáci, který se nestydějí lhát úplně o čemkoliv. A to vede tím pádem k tomu, že samo od sebe se tady ten prostor pro to poznání a pro to pochopení světa a člověka aktuálně rodí. Takže přenést samo sebou by bylo dobré jako tak nějak koncipovat to učení tak, aby to bylo přijatelné pro většinu chápajících lidí, což je vždycky cenné, ale já to vidím tak, jak to ostatně vidí i spousta jiných všelijakých myslitelů, že zkrátka ta síla té světské lži je tak rozrostlá, tak obrovská, má absolutní moc, že ona to prostě musí sama dokopat do příkopu, dokavať to nedokope, dokavať, jak říkával Buddha krásně, nejsou dovařena semena poznání, tak prostě nemůže dojít k metanoje, nemůže dojít k tomu obrácení toho lidského uvažování. Zatím ten svět a ten světa pán, že ho se stará o to, aby ty lidi pořád nějakým způsobem bavil, aby je lákal, aby jako na tom Titaniku do poslední chvíli hrál ten orchestr, i když už lidi skákali prostě po hlavě do ledové vody, tak si myslím, že to bude jako stejný. Ale určitě je to aktuální, určitě se to přenést dá, protože to je vlastně jediné pravé učení, které jako dává naději a spásu a smysl, protože ta spása, která jako údajně měla dojít, které by mělo dojít pomocí právě toho židovského učení a židovského boha, tak prostě je falešná. To je úplná fantasmagorie. Můžu v rychlosti zareagovat?
Právě mám, myslím, konkrétní příklad, a to je 89., kdy se v podstatě principiálně dělalo to stejné. Světská moc se jakoby hroutila, jak když trošku z jiného pohledu. A já tomu, v koncepci tomu říkáme, že se zvyšuje tlak prostředí a ano, to potom jako probouzí lidi, ale je otázka, kolik z nich u toho probuzení opravdu zůstane a prakticky nad tím začne pracovat, protože právě z historii víme, že jako nějak extra jsme se z toho ještě jako společnost nedokázali vymanit. A právě vy říkáte, že jsou to jediné znalosti, já tvrdím, že jsou velice důležitý, a dokonce si myslím, že co se týče poměr cena výkon, jak se říká, takže jsou nejpřínosnější, ještě přínosnější než ta koncepce společné bezpečnosti. Nicméně v té koncepci já právě vnímám, že minimálně určitě pár dalších znalostí, které jsou důležitý k tomu, aby vlastně to království boží budoucí se dokázalo vybudovat, neboli kde budeme člověk člověku bratrem, nebo nebude to fungovat v takovýmhle úpadkovým systému. Co na to říkáte? No, já na to říkám to, že si tady jako hezky připomněl to, že jako zhroucení systému socialistického v tom Sovětském svazu a v tom socialistickém táboře jsme zažili, a tady je potřeba znát tu základní védskou moudrost, která mluví o tom, že jsou tady na světě věční dvě síly, které spolu bojují, a ani jedna z nich není spásná. A spásné je právě jenom to pochopení, že tady ty dva činely věčně jsou a že spolu bojují. A že ten člověk tím pádem teprve si začne ozřejmovat a chápat, co to znamená ten obraz třeba v tom nejstarším městě světa, Šetalhuik, jak tam je ten člověk v komíně s roztaženýma nohama a rukama a leze tím komínem nahoru, nebo co to vlastně znamená ta protoindická, často se vyskytující figura toho, jak říkám, védského Krista, který roztahuje od sebe dva tygry nebo dva predátory. To je ta pravá duchovní cesta, která vede právě mezi těma dvouma činelama. Ty činely tady teď máme krásně před sebou, je to ta síla rajasická, která zastává pravdu, zastává ji vojensky, násilnicky, protože jinak to ve světě nejde. A proti ní stojí ta síla tamasická, ta síla, která zkrátka spoléhá na lež a na podvod a na herectví a na dobrý herecký výkony a na korupci a prostě na všechny tyhle ty vlastnosti, a tím rozuřuje tu sílu rajasickou. To jsou ty dvě síly. No a už od samého počátku, jak je vidět, že jo, protože tyhle ty dva symboly, co jsem teď zmínil, tak ty jsou starý desítky tisíc let, jako konkrétně, že jo, třeba v tom Šatalhuik, tak to je 8 tisíc před naším letopočtem. A ten to Mohenjo-daro, to je taky velice stará věc. Takže je vidět, že tahle ta síla je ta centrální, nejdůležitější síla, a je to to gnostické pochopení o tom, že jsme mezi těma puklicema nebe a země a že se musíme držet právě toho středu. No? Vyprázdněného středu, prázdného středu, jenom tím prázdným středem jako tunelem nebo komínem se totiž vůbec dá stoupat vzhůru, jinak je to uzavřený, jinak máme... Hmm. No, děkuji za doplnění, to jsem říkal, že samozřejmě to je důležitá znalost, ale jak říkám, je to, nebo z mého pohledu, je to nedostatečný, nebo možná můžeme dát i konkrétní příklad, ale k tomu bych se dostal až později, nechal bych tady... Takže jestli můžu ještě, teď mě napadá, Franto, k tomu říct tuhle tu věc. Dneska můžeme právě sledovat, jak všichni ty světští lidé, kteří vůbec nejdou cestou poznání, ale jdou cestou prostě jenom kariéry a dobrýho bydla,
jak zamrzli v podobě takových nějakých antikomunistů nebo anti-SSMáků a žijou právě z tohohle toho, z té reakce. A když se podíváme, že jo, co vlastně oni vytvářejí, no tak vytvářejí úplný peklo na zemi. Jo. To znamená, že tady musíme pořád vnímat to, že ta rajasická síla byla panovačná, ta síla byla spoutávající nebo byla prostě tyranská, omezující, byla policejní, ale měla právě řadu výhod, že zadržovala třeba tu kriminalitu nebo zadržovala právě tu tendenci k válčení a k zabíjení lidí a podobně. Čili ta věc s tím, že komunisti nebo pionýři tady u nás vyvěšovali v 50. a 60. letech. Já sám jako malý pionýrek v Kubilicích jsem s babičkou chodil vyvěšovat bílé holubičky na 1. máje. A to je ono. Prostě ta síla byla odkopnutá, byla zcela nepochopená. K tomu pochopení se teprve teďko lidi dopracovávají díky tomu neštěstí, který prostě se stalo, že jsme se dostali do spáru, že jo, té tamasické síly a stali se z nich tím pádem díky tomu naprosto negnostickému, neinteligentnímu přístupu, tak se z nich stali jenom tupí antikomunisti, který fandějí prostě jenom té síle druhý a dostali nás tak do těžkého područí. To je takový konkrétní aktuální příklad toho, jak vlastně se dá dneska vysvětlit a pochopit ten starý obraz toho védského Krista, který stojí v prázdném prostoru mezi dvouma světskými silama. Jo, takhle. Jasně, děkuju. A já, jak jsem říkal, podle mého názoru je tady spousta znalostí, které to ještě dále zpřesňují a dokreslují. Nicméně bude to další téma k nadcházející diskuzi. A co se týče té otázky čtvrtý, jak vlastně přizpůsobit tu gnozi dnešní situaci, tak nad tím určitě Pepos taky trošku nějak přemýšlel, tak co nám k tomu povíš? Tak pro mě nejdůležitější, že je potřeba za A. Pro každého, kdo chce skutečně ten gnosticismus znát, si číst ty staré texty. Číst je pořádně. To znamená kvalitní překlady, a to je pro mě nejzákladnější věc, aby nebyly podfláknutý, aby nebyly špatný, protože jinak pak se nic nedovíš. A když prostě postupuješ ještě v gnostických textech smysluplně, já říkám třeba v Čechách, pan Kozák prostě má kvalitní překlady, no, když vám to nestačí, tak se prostě vrhnete do světové knihovny. Třeba já používám knihovnu Ecclesia Gnostica, což je americká vlastně gnostická církev a mám i povolení přímo od pana Stefana Hollera, kterého se vážím od biskupa, že můžu prostě použít všechny texty, přeložit je, dát k dispozici českým čtenářům, tak prostě některé ty gnostické texty, které tady nemáme, tak já si je dopřeložím. Teď třeba se narazil například, pan Kozák přeložil jednu část třídílného traktátu Bezejména, tak samozřejmě, když já si ho chci dočíst, pan Kozák tam nemá další překlad, tak si prostě tu druhou a třetí část dočtu, protože je k dispozici. Ale musí být, ale říkám, ta část třeba, kterou zpracoval pan Kozák, je i namluvená, takže si ji můžeš poslechnout. Tuším Lenka Trčková, nebo to, no naprosto neskutečným způsobem se dostaneš k tomu jádru. No a já vezmu všechny tyhle ty texty a prostě předávám to nově těm lidem, jo. A vytvářím si svoji novou terminologii, takže teď já mám ten neognosticismus, což je pro mě ve finále to, že přenáším ty staré znalosti k modernímu člověku, protože třeba i přes toho Filipa Kindreda, Dicka a podobně, tak dám příklad úplně moderního přenášení gnoze. Filip K. Dick měl gnostické zážitky, našel se člověk, který umí malovat,
udělal komiks z těch jeho zážitků v angličtině, prostě nádherný komiks, kde je souhrn toho, co zažil. No a s kamarádem jsme ten komiks vzali z angličtiny, přeložili do češtiny a teď jakýkoliv Čech si může přečíst tu gnostickou zkušenost Filipa K. Dicka. Jo? Takže to je prostě, myslím si, že nejlepší způsob. No a hlavní, já říkám každému na všech přednáškách i živých, co mám třeba na festivalech, říkám, neskoušejte mi říkat, že nemáte šanci si přečíst všechny texty gnostický znak Hamády nebo z Kumránů. Vůbec neříkejte tuhle větu, protože dneska existují tak extrémně kvalitní překladatelský nástroje. Vy si zaplatíte prostě kvalitní extrémní překladač, který umí 90% textu přeložit naprosto bezchybně a líp než člověk. A vy ho teda musíte samozřejmě sponzorovat. Tak tady bych se teda chtěl zeptat, o čem mluvíš, protože pan Kozák, a to možná zareaguje, tak vlastně řeší, protože ty jsi říkal, ty jsi krásně začal, že jo, že vlastně musí být kvalitní překlady a teď vlastně jsme se dostali až k tomu, nechte si to přeložit robotem, když vlastně ty významy, i když to překládají vlastně jednotliví lidi, tak docházejí k různým vlastně jako významům. Právě proto to pan Kozák zpřesňuje, nebo vlastně se na to snaží upozorňovat. Takže teď jsem byl právě trošku zmatený, tak jestli jsem někde něco nepochopil, nebo něco mi uniklo. Tak já to jednoduše dovysvětlím. Prostě jsou dneska překladače, kteří pracují s tou strojovou učeností a jsou už v takové kvalitě, že dokážou některé texty zpracovat líp než překladatel jako člověk. To znamená, že všechny tyhle nástroje můžou pomoci i lidem, kteří mají problém s angličtinou nebo s jiným jazykem. Jo, to znamená, dostanou se k jakýmkoliv textu. Jo, já mám teď na mysli třeba DeepL překladač, který když si vezmeš v profesionální verzi, tak prostě jeho překlad některého třeba z evangelií gnostických, tak je prostě na vysoký úrovni. Samozřejmě, že musíš jako člověk zkontrolovat verš po verši prostě kvalitu toho překladu, jestli tam bylo dobře použitý nějaký slovo. Na tohle musíš dávat obrovský pozor, jo. Ale prostě lajkovi, který si chce přečíst stránky v angličtině a použije třeba ten DeepL, tak prostě si je přečte pořádně, jo. Není tady už žádná výmluva. Mě vždycky na těch přednáškách fascinuje naživo, když se mě někdo zeptá, ono je to v angličtině nebo v němčině nebo v ruštině. Říkám, no tak se seber a vezmi si aspoň tenhle ten nejzákladnější překlad, který už má 90% opravdu strojovou účinnost na vysoké úrovni. To není, to je, když to porovnám, tak... Ale já jsem se zeptal jenom jako sranda, no. Že mi to přišlo jako zajímavý a teď jsme totiž zase úplně odběhli od toho, co to mělo být nový, protože možná bych teď nechal, jestli nechce tady k tomu, co bylo řečeno, zareagovat pan Kozák. Jo, to bych rád zareagoval. Já teda rozhodně nejsem takovej optimistický ohledně těch novodobých překladů. Mám s tím letitý zkušenosti. Žádný překladače, to mě až vyděsilo, protože já jsem takový jako antistrojovej, antidigitální člověk, takže bych se divil, kdyby nějaký překladač to dokázal lépe než jako gnostik nebo člověk, který ví, co překládá. Tam je totiž potřeba u toho překládání vždycky vědět, být jako kongeniální s tím autorem, aby člověk zkrátka, protože tomu rozumí, tak to zvolil ten adekvátní výraz. Jo. Já třeba můžu jako pro názornost uvést takový příklad. Gnostici, jeden z jejich základních termínů je termín řecký bytos. Bytos, což znamená hloubku, a ty gnostici právě krásně ukazují, že ten svět je povrchní, je plané, se to řekne řecky, a že je potřeba právě chápat tu duchovní sílu, jakože to je síla hloubky, že to je síla obsahu, že to není síla povrchu nebo nějakého zdání. No a úplně běžně se v mainstreamových překladech tenhle ten řecký termín gnostický bytos překládá jako propast. Jo? Takže ono bytos taky může znamenat propast, ale
tady vidíte, jako jak je rozdíl v tom chápání, o co prostě jde. Samo sebou pro všechny povrchní lidi je hloubka propastí. Jo? To je, tady panuje dokonce i takový zajímavý fenomén, já mu říkám horror vákuí, to znamená strach z volného prostoru, strach právě z té prázdnoty. Ty lidi se, ty, co jsou materialisticky založený, tak se tak držejí předmětnosti, že prostě potřebují se pořád něčeho chytit, a když se nemají čeho chytit jako hmotně, předmětně, tak jsou vyděšený. Jde to tak daleko, že dokonce i se mění třeba zahradní architektura. U nás na Letný teda si toho všímám leta, že tam od těch ještě vlastně šlechtických zahradníků, tak to bylo udělané tak, že tam prostě v tom parku byly velikánský prázdný místa, takové louky, aby to otvíralo výhledy, aby prostě ten člověk, co jde, tak měl roztomilej pohled do dálky na nějaký stromy nebo keře, co jsou někde dál. No, za celých těch 30 let, co to mají v pazourách tyhle ty amerikanofilský pitomci, který jezdí do New Yorku se inspirovat, jak se má dělat pražská zahrada, tak prostě všechny ty volné prostory zasázeli, že z toho udělali džungli, tam už prostě není vůbec žádný místo. A tohle to je fenomén, který se týká pochopitelně i myšlení, z toho taky všechno vychází z myšlenky, takže takhle ten strach z toho volného prostoru, z toho prázdna, který jako duchovní škola, zvlášť buddhismus, jo, velebí jako sám základ té síly duchovní, jako vyprázdněnost od předmětnosti, když člověk se zbaví té vázanosti na všechny formy a tím se jaksi osvobodí a vymaní a uvědomí si, protože v takové situaci teprve začne působit to, že se může ten dech a ta idea volně rozsvítit. O tom tam mluvíte, že jo, pokaždý to je základ, takže tady bychom to dál jako nerozváděl. Jo, já ještě můžu poznamenat světelnosti, to jsem chtěl říct, jo. Tak, takže tohle bych měl k tomu. Ne? Tak můžeme na další otázku? Já ještě jenom doplním, já jsem strašně rád, že jste na to upozornili, na tu terminologii, protože já fakt, když překládám, tak musím třeba u Filipa Kárika, protože on měl speciální terminologii, svojí vnitřní, tak já ji musím znát úplně dopodrobná, protože přesně ji pak musím zasazovat do toho textu, kde je to nejednoznačný. A to samé, když se dělají ty gnostické evangelia, tak jako přesně jak jste upozorňoval, prostě jsou tam slova, které musíte znát v té terminologii. Takže já zase, vzhledem k tomu, že existují už gnostické slovníky, tak jsem schopný opravdu ten výraz si zkontrolovat třeba 10krát z různých zdrojů a dám tam nejlepší tu terminologii tak, aby to sedělo. Jo? Že někdo si dal práci i se sestavením gnostického slovníku a ty práce jsou vlastně úžasné. Ale zase, když to vezmu u vás, pane Kozáku, tak vy tu terminologii samozřejmě učíte v těch základech taky. Jo? Tam každá ta poznámka po tou čaru, já jsem se vždycky poznámkám po čaru vyhejbal a pak jsem zjistil, že to je hloupost, protože prostě vás to navede na tu terminologii. Takže to je jenom doplnění. Jo, dobře. Tak pojďme, aby jsme tady... Pojďme další otázka. Tak já čtu. Existuje jakákoliv možnost současné ortodoxní křesťanství jakkoliv reformovat? Já dovolím hned svůj stručnou jenom odpověď a mně přijde, že když je něco fakt hodně rozbouraný a snažit se to jako opravit, když je to třeba stavba, tak je vždycky o dost jednodušší postavit něco novýho. Takže otázka je, proč by to kdokoliv chtěl jako reformovat. Ale otázku tu máme, tak prosím, pane Kozák. Tak já bych se především pana Šedla chtěl zeptat, co myslí tím slovem ortodoxní, jestli myslí jako východní církev, nebo jestli myslí jako původní, nebo... Jak to myslíte s tou otázkou ortodoxní křesťanství?
Jedná se mi tady o církve, které vyznávají takzvané apoštolské vyznání víry nebo nicejské vyznání víry, to znamená v této ortodoxitě, do čehož zapadají i samozřejmě pravoslavní protestantismus i katolicismus. No tak už jenom asi tušíte, jak odpovím, jestli jste četl nebo studoval nějaké moje knížky. Já jsem pochopil, jakým způsobem vlastně ty ortodoxní církve vznikly. To znamená, že vznikly na základě biblického textu jako svatý knihy, podle který by se měl řídit svět, a takhle oni žijou a tloustnou a šířejí se, že jo, do světa misionářsky nebo i vojensky už 1500 let. A možnost tohleto nějakým způsobem reformovat, žádnou takovou možnost nevidím. Zvlášť díky tomu, že zkrátka nejsou oni vůbec k ničemu nucený. Oni mají za sebou teďko obrovskou armádu přesvědčenců a rozpracovaný všechny možné svoje svátky a rituály a mají svoje zapěstované stádečka a svoje tradice, čili tam jakákoliv kritika působí jenom kontraproduktivně v tom smyslu, že člověk je rušitel zaběhaného pořádku a dál se to nemůže nikdy dostat. A to zvlášť proto, že tam právě zajímavým způsobem, to se k tomu dostanu v té poslední otázce, právě ohledně toho srovnání, co teda je v těch evangeliích a co je v původním buddhismu a v té védské škole. Zvlášť protože prostě tím aktem toho vytvoření toho legendárního příběhu, tak se octli ve stínu v tom smyslu, že nešli po prameni, po zdroji, oni naopak ho odmítli, oni ho odřízli, takže jsou prostě už jenom sekundárním jevem. A to má nejtragičtější vliv na celý náš život, na všechnu vědu a tak dále, protože ta se už pohybuje jenom právě v té sekundární říši, kdy se třeba jsou schopní hádat dneska, jestli Ježíš byl fousatej nebo nebyl fousatej a jak porodila Panna Maria, že jo, když teda byla Panna, jestli teda to slovo Panna znamená skutečně Panna, nebo jestli to znamená mladou holku a tisíce podobných věcí. Víte, že Američani dělají jeden biblický film za druhým, to jsou stovky příběhů o Ježíšovi a o Marii a o svědcích a tak dále. Že? A pohybuje se to pořád jenom v té předmětné, konkrétní rovině tak, aby se všichni ubezpečovali o tom, že to skutečně historicky bylo tak, jak je to psáno v Bibli. Čili pokud bude křesťanství, pokud křesťanství by se nemohlo znova přirozeně autenticky zrodit, tak jako se zrodilo před 2000 lety, z potřeby člověka po pravdě a po osvobození, jo, tak si myslím, že jako reformovat tyhle ty zaběhané stroje obrovský, že není možné. To je tak v krátkosti, jo? Výborně, tak já zase budu sdílet obrazovku, možná takhle v mezičase, z toho je moderní teďkon kreacionismus, nebo jak kreacionismus. Kreacionismus. To je vlastně, vychází, jo, tady z toho, a akorát tam zapojují i nějaký vědecký roviny. To je něco strašného, to radši ne. A je to velice zajímavý, zrovna jsem vedl s nějakým 80-letým fyzikem, který na Facebooku vypadal, že jako je docela otevřený,
A pak jsme se dostali do jakého sporu a ať můžu ani nepíšu, no zjistil jsem, že to je kreacionista, že prostě věří, že vesmír je 6000 let starý a dál z toho vyplývající věci. Nicméně, další otázka. Jaké jsou nejlepší zdroje, myslí se původní, pochopení Kapilovy sánky? No tak tady jednak existuje velmi důkladná knížka indologa Richarda Garbeho, která se jmenuje Sámky a filozofii, která myslím, že bude i, protože je tak kvalitní, že možná ji někdo přeložil i do angličtiny pro angličtináře, která velmi důkladně rozebírá Kapilu, ale ohledně samotných sanskrtských zdrojů, tak je několik pramenů, že jo, je prostě ta Samkhya Karika. A já bych jenom chtěl říct, že pro takovou, řekl bych docela i zevrubnou seznamovačku, vlastně je možné považovat to, co já jsem přeložil v těch svých knihách, to znamená v Buddha Charitam je celá jedna kapitola, takzvané Arádovo učení, věnovaná právě výkladu Sámkhye, velmi pěkným, takovým živým, přístupným, protože ta Sámkhya Karika je jako dost těžko přístupná. A potom taky v Bhagavad Gítě pro zájemce, tak tam myslím, že 14. kniha Bhagavad Gíty je celá Sámkhyová, takže tam to učení Sámkhya je vyložený taky. A já jsem v podstatě zastánce Sámkhye, mám to radši než takovej ten už pozdní brahmanský monoteismus toho Shankarovýho typu, protože tam právě jsou zachovaný všechny ty nejdůležitější pravidla, nebo spíš ty nejdůležitější ideje pohledu na svět, především teda právě to, že svět je teda dočasné setkávání věčního duchovního člověka nebo toho duchovního světla, nazývaného Puruša, s tou spodní silou nevědomosti, která se v Sámkhye nazývá Prakrty, tak to považuji za opravdu vynikající pohled duchovní na svět a je tam spousta ještě dalších důležitých věcí. Takže tohle to myslím jako zdroj pro případného nějakého zájemce. Mohlo stačit, ať si koupí Buddha Charitam z biblioteky gnostiky, ať si koupí Bhagavad Gita a jestli ho to bude zajímat ještě víc, tak ať si pořídí Garbeho buď v němčině, anebo v angličtině. Jo? Takhle. Já jenom doplním, děkuju, protože já jsem právě tud pátral, potom, kdybych tyhle základy našel, obě knihy mám samozřejmě k dispozici, takže určitě se na to zaměřím, protože říkám, zase Buddha Charitam jsem si trošku schovával jakoby opravdu jako perlu, kterou si přečtu v nejbližším čase, takže tím pádem to tam najdu. Jo, prima, to určitě udělejte. Já to nechápu, protože já asi jsem to zvoral tím, že jsem tam udělal takovej podivnej obsebál, takovej feministický nějakej do cukrárny nebo já nevím co. Prostě zkazili mě ty výrobci knih, mě zkazili obálku, já jsem ji tak vůbec nechtěl. Tak jsem se s nima nepohovat a naštval jsem se a doma jsem sednul a vzal jsem barvy a napatlal jsem takový jako podzim a ten potom jsem jim dal a oni tam udělali akorát takový ošklivý oválek s tím nápisem. Ale nechápu to, protože já to považuji za úplně vynikající knížku, protože
Je to prostě kouzelný. Jo. On ten Švagoša, on opravdu to udělal jakoby takovej reklamní servis pro světský lidi. Tam se to odehrává, že na tom královském dvoře, a on tam má prostě velmi pikantérní věci, že jo. Občas v předmluvě taky o tom mluvím, že z toho občas připomíná Kama Sutru, jo. Takže tím by dnešní čtenář měl být jako nalákán, protože dneska vládne bohyně porny a úplně všude celým světem. A takže když se tohleto doví, že jo, teďko se to taky dovídáte přes Frantu Baleje, takže hnedka šáhněte po té druhé Kama Sutře, tam se dovíte, jak ženský mají svádět chlapy a co mají ukazovat, no prostě. Tak přitom ale on naprosto, protože žil v době největšího rozkvětu buddhismu, že kolem roku 0, nebo tak nějak, oni ho neumějí dobře datovat, jestli je z prvního století před naším letopočtem, nebo z prvního století našeho letopočtu. Každopádně to byla doba opravdu ještě velkého rozkvětu toho pravýho původního buddhismu, no tak tak nechápu, proč se to prodává tak málo, že jo? Já jsem myslel, že to bude velmi populární knížka, a zatím se to tak nestalo, no. Tak to nic, tak to si určitě přečtěte, protože tam jsou opravdu úplně skvělé věci. Doteďka si v tom čtu, mám potrhaný všechny krásné věci, které tam jsou, a když potřebuju se zaradovat, tak si ty místa najdu, že jo, a to je skvělé. Tak, když jsem to teda dobře pochopil, tak vlastně tato knížka je, co se týče světkosti, nejblíž vlastně pro toho posluchače, ať už tou terminologií, nebo co tam rozebírá. Ten člověk ještě neprobuzený, ten, který žije tím světským životem. Tak když bych mu chtěl vlastně doporučit nějakou knížku, tak tato by byla jako nejideálnější. Jo, určitě, určitě. Super, jsem to ani nevěděl. Od dnešního čtenáře je to velice přístupný, je to velice čtivý. A má to prostě příběh a tak dále a tak dále. Protože samozřejmě všechny ty buddhistické texty, já jsem se snažil, že jo, při těch 21 řečech, které se teda povedly, protože jsem vybral velmi dobrý suty a tak dále, aby to taky bylo čtivý, ale přece jenom pro některý lidi je to naprosto nepřístupný, jo. Když to tohle to si může každý přečíst jako nějakou červenou knihovnu, že ho si vytáhne z knihovny nějakou angličanku a přečte si tam o lásce a o svatbě a může být spokojený. Tak a teď se ještě dostaneme teda k té poslední asi dnešní otázce, jo? Už máme skoro dvě. Tak, jenom než dnešní dojdem, já teda zase začnu sdílet. Já totiž tady jsem si našel tu vaši bibliotéku Gnostiku a nedokázal jsem tam tu knihu najít. Říkali jste Buddha Charitam, jestli jsem dobře rozuměl. Příběh, jak se to jmenuje? Budova života. Budova života, to je ono. To je ona. Dobrý, já. Tak máme to tady, víme já. O tom. A poslední otázka. Kolik podkladového materiálu vychází v Novém zákoně v procentech na ukradené učení z jiných zdrojů plus srovnání s příběhy, které pocházejí z buddhismu a védy? Ano, tak to pan Schedl teda si vzal velikánskou porci, protože na tuto otázku by se mohl udělat celý semestrální přednáškový cyklus, který by se tím věnoval. To je prostě obrovsky důležitá rozsáhlá záležitost. Čili především je třeba říct, že ta celá tradice židokřesťanství teda vyrůstá z té východní školy, a to tím způsobem, že protože Židé nejsou schopni vůbec pochopit to, čemu my Indoevropané říkáme Bůh nebo duch, jo, jsou mimo. Jo. Stejně tak, jako nebyli schopni po stovky nebo možná tisíce let pochopit, co to je samohláska,
A proto zapisovali všecko jenom těma betonovýma sloupama souhlásek, tak stejným způsobem je pro ně naprostý tabu vnímání ducha v tom principu světla poznání. Jo? Takže co jim zbývalo, když ten buddhismus přišel a oni jako první mají největší nos na to, co bude populární, co se nosí, co bude slavný, tak okamžitě potřebovali sesmolit nějaký svůj příběh napodobující, aby zkrátka adoptovali tu slávu a tu popularitu pro sebe sama, protože to je nejdůležitější židovská vlastnost, kvůli který jsou často po světě tak nenáviděni, i když je to prostě docela normální síla prakrty, která se takhle chová. Takhle se chová každá nevědomost, každá temnota, že jako opice, protože nemá světlo, tak opisuje ty světelné myšlenky, ty světelné ideje, ale opisuje je stínově, to znamená, že z nich vytváří prostě inkarnací těla a hmotu. Takže vlastně celá Bible je vlastně inkarnovaný buddhismus, nebo radši budu mluvit jenom, to by bylo příliš dlouho, o starém zákoně, tam se to dá říct hodně taky, ale nebudu se mu věnovat, ale protože pan Šedl dvakrát nebo třikrát se tady rozčiloval a hezky pro mě velmi sympaticky říkal, že nechce patřit pod ty, který vyznávají Jákoba a jeho podvody, tak tím se teda odhalil samozřejmě, ukázal svoji legitimaci, ale já toho Jákoba často i v knížkách zmiňuji, i na přednáškách, protože je to prostě ten svět se sám odhaluje, jo? Sám se poznává, sám se dává poznat takhle. To tam není vůbec jako náhodně, tam jde o to, že člověk, který pochopí to židovství, tak pochopí, že tohle to je tajný vlastně metodický poslání pro všechny chtoniky a teda všechny židovského vyznání. Lži, podváděj, napodobuj originál, aby si ho mohl odstrčit a nahradit ho sám sebou a svým prospěchem, svým ziskem. To je pravý smysl židovství, o kterém se nesmí mluvit. A i tohle, to, co já tady teď povídám, tak už je na hraně, určitě nějaký ty podpidosníci si to zapisujou, že prostě jsem antisemita. Já nejsem antisemita, já jsem gnostik a vysvětluju podstatu světa. A bez týhletý, bez pochopení tady tohohle toho fenoménu není možný vůbec ve světě existovat. Teda je možný existovat, ale takovým způsobem, že jsem nevědoucí otrok nebo užitečný idiot té síly, kterou jsem nepochopil. Jo? O tomhle to jde. Takže ten Jákob prostě to povídá, ten autor, co to napsal, tak to povídá, aby prostě vychoval všechny čtenáře starého zákona k tomu, aby věděli, co teda, jakým způsobem se židovství, potažmo celá ta chtonická síla celosvětová, má dostávat prvorozenství, má dostávat dědictví, má dostávat prostě k zisku a k bohatství. Jo? Tohle to je důležitý. Ale teďko zpátky k tomu novému zákonu, protože ta otázka byla na nový zákon. Jde o to, že teda to všecko je inkarnace. Jo? Takže ten prostě ten sám prostě ten ty témata, že jo, jako je třeba spasitel, tak ten spasitel jako Iša, Jezus, že jo, tak je vlastně už ve Védě tak nazývaný,
a je to ten světelný spasitel, je to prostě vlna světla poznání a tady je teda inkarnovaná do podoby teda tělesný. O paní Marii taky, že jo, hodně mluvím, že Mariách jsou védský verše, to znamená ty, co rodí světlo. Přímo to, to znamená védsky Maria, znamená ten, co rodí světlo. A tady je krásně právě znát, kde je limit, kde je hranice toho materialistického světa, že není schopen vstoupit do té duchovní školy. No je právě tady, u té Marie, jo? Protože něco zvoní tady. To je u mě, omlouvám se. Protože když ten védský verš, který je spásný tím, že přináší toho spasitele Ježíša, Ježíše, to znamená to světlo poznání, to probuzení, když my to inkarnujeme, když to hodíme do toho těla, do té hmoty, tak nám právě takhle se narodí ten 2000 let rozhádaný problém s tím panenstvím, že jo? Protože oni museli Židi teda udělat tu panenku jako ženu, že jo, která byla oplodněna uchem, andělí pošeptal do ucha, že porodí spasitele a ona ho potom porodila tělesně. Tak tady právě v té postavě Panny Marie je vlastně věčně symbolizovaná ta přechodová linie z toho svět, z toho duchovního a ideového do toho hmotného. Ostatně sám Hippolytus, když se rozjel v té své geniální knižce Vymítání všeho kacířstva, tak tam charakterizuje v jednom pamfletu židovství jako zvláštní bytost, jako takovou vlastně nymfu, která svojí horní polovinou, která je vidět, která vyčuhuje z vody, tak je panou, krásnou panou, a to, co skrývá pod hladinou, je had. Jo? Takže takhle se vzala ta důležitá postava, kterou známe z mytologie potom, že, jo, že to jsou všelijaký takové bytosti, co jsou nahoře pany a mají přitom jako hadí ocasy nebo rybí ocasy, to je to samý. Jo. Takže takhle je potřeba se koukat právě na celou tu Biblii, teda hlavně především na ten Nový zákon, tak to je tato nymfa, která právě tím, že napodobila, co mohla nejvíc z té východní školy, tak to stáhla ale pod toho svého chtonického boha a tím tomu dala úplně převrácený význam, nebo vlastně to zhanobila, no, celou tu záležitost. To prostupuje tato nechuť a nevůle chtonismu ke gnozi, prostupuje celou Biblii a víte dobře, že je tam hnedka na prvním místě v tom obraze toho jedení jablka v ráji, tak je tam prostě fatálně určená pro jako smysl celé té knihy. Je teda boj lži, podvodu a temnoty proti síle světla. Protože jestliže někdo chce ve svatý knize zakázat, aby člověk poznával a proklít Budhu pod fíkovníkem, který dává to poznání a udělat z něj zlého hada, tak jsme prostě čistě v ďábelském světě, jsme v ďábelském učení. Čili ty 100 miliony hlupáčků, který se do dneška hádají, jestli Eva byla blondýna nebo černovlasá, jestli měla na sobě
prostě šaty nebo byli nahatý a tak dále, že, tak to jsou prostě jenom ty užiteční idioti, kterým je naservírováno něco, čemu nerozumějí, a oni se tam v tom prostě perou, oni se hádají, oni se dokonce i zabíjejí, že jo, když víte, že celý ty dějiny toho židokřesťanství jsou posetý strašnýma vraždama, válkama a podobně, že nestačilo ještě nedávno, aby někdo řekl, že nevěří na panenství Panny Marie a šel do ohně. To není žádná legrace. A tam si to teprve člověk může uvědomit, čili my tady máme k dispozici teďko 100 miliony vychovaných užitečných idiotů, který pracují ve prospěch teda té temnoty, ve prospěch toho chtonismu a chceme jim teda teďko začít něco říkat jiného a nevím, jestli to může mít úspěch. No. Takže tohleto je moje téma, o kterém bych mohl mluvit hodiny a hodiny, že o který máme k dispozici, kdo to je Josef a co to je pohár krve, že to pochází z poháru Somy. Takže tam prostě těch věcí je strašně moc. Ale sama nejdůležitější proměna toho originálního obrazu je právě ta oběť samotná. To znamená, že ten pohár Somy, což byl pohár světla poznání, což byl pohár právě toho gnostického prozření, který se vzpíná a podporuje tu věčnou sílu toho světla poznání, které prostupuje celým světem, tak ho podporuje a ta podpora je velmi nutná, protože bez ní není možný nastolit vůbec správný lidský řád. Takže ta byla proměněná, že jo, těma židovskýma chtonikama v tu oběť krvavou. To je nejstrašnější, co může být, protože žádnou vraždou, žádným podřezáním beránka, kozla, nebo dokonce člověka, nebo dítěte, nebo holčičky, že jo, podobně, a prolití jejich krve nás neočistí, nás neposune nikam nahoru. Takže to je to nejstrašnější, co udělal. Jo? Vy o tom právě mluvíte docela často, docela všude, takže v té otázce bylo zmínit nějakých pár příkladů, takže vy jste jich zase zmínil a dokonce i vykreslil víc než dost. A tady bych jenom doplnil, jestli se nepletu, tak z toho nového zákona je, že vlastně drtivá většina těch výroků Ježíše Krista je vlastně přepracovaná od Simona Mága, je to tak? A díky, ano, Franto, to připomínáš dobrou věc. Já při tom rozboru v tom předmluvě k tomu Tomášovi evangeliu, že, tak tam právě to analyzuju a dá se říct, že vlastně ta pantomima, ten mýtus tělesný, který byl vytvořený v Biblii, v tom novém zákoně, tak se zakládá právě na výrocích Ježíše Krista gnostického, to znamená toho duchovního posla, který nebyl tělesný, který se zachoval právě v tom Tomášově evangeliu. A když jsem to počítal, můžete se tam v té předmluvě, už jsem to zapomněl, kolik, ale myslím, že nějak kolem 60 výroků toho gnostického Ježíše Krista bylo inkarnováno nebo reinterpretováno do té tělesně světské podoby a tak vlastně to vytvořilo základ pro ten příběh toho nikdy neexistujícího židovského spasitele. Jo? To je hrozně důležitá věc. Mm-hmm. Takže když by se to vlastně zhrnuli, tak je to spíš obrázení, že by se tam vlastně těžko hledalo něco, co by tam vlastně bylo autentický nebo originální, že vlastně je tady nějaká skopírovaná kostra, která by vůbec mohla fungovat, tak je doplněná spousta balastu, aby aspoň to mělo nějaký jako rámec.
Jo, balastu, no právě jsou tam doplňky, že jo, které se vztahují, oni potřebovali to, ty židovští autoři, svázat s tím starým zákonem, protože to byl účel ty jejich krádeže, to byl účel toho ty jejich napodobovací činnosti, aby totiž všechno svatý a všechno spasitelský patřilo jim. A proto oni potom mají právo být páni světa a všecko řídit. Jo? Tak z tohoto důvodu oni někdy umě, někdy strašně neumě spojovali, pro znalce Bible úplně směšně často, všelijaký výroky a myšlenky ze starého zákona a dávali je právě mezi ty výroky a skutky Ježíše, který mají původ v té gnozi a v té gnostické praxi. Jo? Oni to udělali v obrácení, jako nebyli hloupí, že jo? Oni nejsou hloupí, jsou to jako velmi šikovní podvodníci. Oni do starého zákona právě už dali taky takový všelijaký proroctví o příchodu Mesiáše a Spasitele, který se často podobají už některým těm myšlenkám nebo větám v Novém zákoně. Zvlášť patrný to je třeba u Izajáše, tam právě jsou takové věci. Ale hlavně především pro prostého křesťana, toho užitečného idiota dneška, že jo, tak je naprosto nepochopitelná, nepřijatelná ta myšlenka, že prostě je to židovská pomsta, o který teda si toho všimnul docela bystrej Friedrich Nietzsche, on byl řečtinář a vyznal se v antice, ale že totiž je ten Ježíš je vlastně had, jo? Že to je kult hada, že je to povýšení hada, který je ve starém zákoně, že Mojžíš povýšil hada, tak to je v podstatě ono a je doslova legrační, že to povýšení hada se po celý středověk i sem tam zobrazovalo. Já jsem jeden ten oltář z Rakouska dal i do toho posledního vydání toho Evangelia neznámého Boha. Tam si použil posluchači krásně na to podívat. Ono to vypadá jako takový kříž bez toho horního břevínka. Jo? Je to takový jako téčko. Tak na to většinou ty autoři, ty sochaři a malíři navěšovali, ale ze starého zákona, že jo, nebo prostě ten výrok z toho nového zákona je krásný, že jo. Tak jako Mojžíš povýšil v poušti hada, tak musí být povýšen i syn člověka. Tohle to, když si člověk rozmyslí, tak se dostane k pravý podstatě Bible, která samozřejmě tou obrovskou propagandou, tou reklamou, těma svátkama, šatama, těma tisícema všelijakých mávajících věřících, to úplně všecko zmizelo už z toho hollywoodské představení, kdy ten papež by spíš měl dostávat Oscara, že jo. Tenhle ten František je takový nějaký lidovej, ten by Oscara nedostal, ale ten Vojtila, to byl úplně geniální herec, ten opravdu, ten byl dokonalej, ten by měl dostat 4 Oscary, víc než nějaký jiný americký herec, protože to hrál naprosto dokonale, že jo. Tak výborně, já si myslím, že jste to zhrnul, teď bych právě dal prostor Pepovi, jestli ještě nemá nějaký doplňující otázky. Tak já spíš řeknu jakoby svůj pohled ještě, jelikož pořád se držím toho měřítka pravdy a je pro mě na prvním místě, naučil mě ho Kristus, tak je to zvláštní, tak prostě při porovnání jak starozákonních textů, novozákonních,
při tom dobrým studiu úplně dopodrobna všech těch textů, tak člověk zjistí, co je v pořádku, co je v nepořádku. Takže já dneska pracuju s tím, že si všímám třeba, co měli rádi ty takzvané heretické skupiny, takže třeba Janovo evangelium bylo obrovsky oblíbený mezi Katary a to člověk zjistí, proč, protože tam zazní naplno jakoby docela hezká kritika jakoby toho starozákonního otce a je to tam opakovaně, takže Kataři třeba Janovo evangelium milovali i přesto jako byli zlikvidovaný kvůli ničemu jinému, že k tomu přidávali další věci, ale to je prostě celá ta historie, takhle bohužel krvová. Jo, no dokud, já jsem teda s panem Kozákem, jsme o tom polemizovali, já jsem byl takový optimista, že tohleto začalo až nástupem Konstantina k moci, ale tam jsem se s panem Kozákem neschodli, že on prostě on ví, že od počátku jakoby tam ty věci byly dávány prostě za určitým účelem jakoby rozkladu toho křesťanství, aby šlo tím směrem toho římského univerzalismu, judaistického univerzalismu. Jo, je to špatný, že jo. Já jsem teda byl ještě optimista, ještě chvilku mi to asi vydrží, že si to všechno budu prověřovat, ale ještě jedna věc, nikdo nebere to, že pokud se kritizuje judaismus, že člověk musí mít třeba zároveň antisemitou, to je absolutní hloupost, jo. Že já jsem třeba signatář Ligy proti antisemitismu a dokážu od sebe odpojit věci, které budu kritizovat v judaismu jako náboženství a něco jiného je pro mě prostě izraelský národ. Jo? A něco jiného je pro mě kritika třeba nového zákona a zase přístup k jednotlivým spisům. Hlavně mě třeba, že ho dostává, tam nelíp vždycky ten člověk udělá, když se podívá, jaký spisy se dostaly do nového zákona, jak probíhal celý ten proces, tak mě je z toho špatně. Jo, protože to byl mocenský proces. Jo. To nebylo, že se sešli ti katoličtí otcové a všichni ti nejchytřejší. Naopak ne. Prostě byli tam nahnány lidi, byl nad nima držený meč a nový zákon prostě je umělá věc. Že jo. Protože pokud by se sestavovala skutečně pramen písma těch prvokřesťanských gnostiků, tak by to vypadalo úplně jinak. Ale zase díky nálezům na Gamahadi a dalších, teď jsem znova zaregistroval ještě jeden nález, jestli pan Kozák o něm ví, to Tadeášovo evangelium, to objevili ruští věci v roce 99, tuším. Jo, takže to je nějaký nový objev, o kterém jsem se dozvěděl včera, předevčím to ještě budu dát. A tam jsou ty texty ještě zase posunutý jinam. No a narazil jsem třeba za kolegu, který se zabývá Talmudem a dalšíma spisama. On říkal, hele, jako 20-30% výroků v Novém zákoně prostě byly obecně známý mezi lidmi a používali se. Jako my dneska používáme nějaký připodobnění, takže to nebyly nějak úplně nový věci. Ale jak říkám, potom se pracuje s tím ověřováním té pravdy a jakmile já se s tím tam narazím na člověka, který měl, že nebo že ty věci jdou absolutně proti sobě, tak je to špatný. To jsou vlastně už Já jsem tam jako zahlíd takovýho toho redaktora, který dohlížel na to správná dogmata, který se z toho musí vyčíst. A to je špatně, že jo. Takže to je pro mě velký to. Já teda ještě jednu věc, kterou jsem chtěl zvýraznit, když bych to řekl panem Kozákem, tak u mě ta historicita Krista pořád nějakým způsobem trvá, ale zatím je to 70-30%, protože těch 70% negativně, jo? Protože už jsem se dostal do té fáze setkání s těmi různými Kristy, jak římským Kristem, árijským Kristem, prostě těch různých babylonským Kristem, prostě různý směsi a docela je v tom problém. Ale pořád tam vidíme na začátku, že tomu křesťanství musel dát jakoby impuls nějaká silná duchovní osoba, kterou já teda stotužňuji s tím Ježíšem Kristem, ale ten Simon Mark se tam taky nějakým způsobem vetřel a ty texty, když čtu od pana Kozáka, jakoby, který používá a mají větší smysluplnost než třeba novozákonní jakoby přepisování, tak jako je to docela problém. Ale říkám, zatím jsem zůstal u té historicity Krista jako osoby, ale
ono je to 70 na 30, no, jako bojím se si to možná přiznat, že by to mohlo být horší, no. Tak, tak dodávám. Já jsem si právě říkal. Potom se osvobodíte, když to definitivně pochopíte, protože prostě to je zákonitost světa celého kosmu, že jo, takhle. Jasně, to přijde s časem. Pane Kozák, já totiž si říkám, že bychom mohli zkusit ještě jednu takovou právě praktickou ukázku, protože já chci poukázat na to, že jenom to jako vnímat pravdu nestačí. A proč to tvrdím? Protože vím minimálně o jedné věci, na které máte úplně rozdílný názor. A já bych rád jenom stručně, protože Pepík říkal, že do té politiky moc nefušuje. Ale řekni nám stručně, jak ty hodnotíš Putina a ten ukrajinský konflikt. Jak se na to díváš, eventuálně s tím zapojením té pravdy? Tak já to řeknu tak, jak si to myslím. V první řadě jsem smutný. V první řadě prožívám obrovský smutek toho, že se dva národy perou o nějaký území, berou se o nějaký myšlenky, ale vznikají tam vlastně ty civilní oběti, kterých mě extrémně líto. Když jsem včera potkal, nebo předvčírem jsem potkal paní z Ukrajiny, která je z oblasti Záporoží, měla sebou dva kloučky, tak 3-4 roky zažili bombardování, už to mají v hlavě, už se bojejí, bylo mi z toho úzko. Jo, a celý ten konflikt zase, já ho opravdu fakt popisuji jinak než pan Kozák, já jsem to zjistil, když jsem nasokal v jiném pořadu, tak pro mě je Putin člověk, který se dostal k moci ne volbama, že jo, ničím demokratickým, je to prostě samozvanec, který odstranil jakoukoliv konkurenci při prezidentské volbě, čili zůstal jenom on sám a ti lidé prostě ty volby nejsou, že jo. Prostě pro mě není představitel, skutečně představitel Ruska. Bylo tam víc osobností, ale prostě zmizeli nebo byli zastřelený nebo skončili ve vězení. Takže volba tam neproběhla. Ten člověk je tedy samozvanec. A druhá věc je z gnostického pohledu. Pan Kozák asi tuší, že nad každými těmi národy jsou nějaký archonti, nějaký ty síly, mocnosti a že vlastně pokud ten člověk jako podle mě se Putler, a já to řeknu naplno, upsal prostě za tu sílu té moci, aby mohl být v té světské moci, tak se prostě upsal krvavou obětí. Jo, a tu krvavou obětí vidím všechny jeho skutky. To znamená, jak začínal, protože to byl agent KGB, do čeho všeho se zapojil, do kterých válek zasahoval, čečenské války, všechny ty různé věci další. Prostě zasahoval takovým způsobem, že mi to přišlo, že ten člověk opravdu přináší krvavý oběti za to, že zůstane u té moci. Že ty problémy, které třeba já jsem vnímal, které byly v té oblasti, té Ukrajiny s tím ruským obyvatelstvem, to byly problémy, které se daly řešit. Jo, to jestli se tam hádali o ruském jazyku a jestli má být dostupný pro všechny, jestli to bude úřední jazyk a podobné věci, to se dá řešit u stolu, že jo. Spousta těch věcí taky. Dneska mě děsí to, že když ti Rusové, kteří žijí na Ukrajině, najednou zjistí, že po nich pálejí Rusové z Ruska a oni říkají, já jsem Rus, prostě proč mi je odstřeluješ barák, proč střílíš to, to jsou sousední vesnice, které spolu leta vedle sebe žili, že jo, ty lidi se znají přes ty hranice, to jsou vesnice na hranicích a najednou z nich jsou nepřátelé a je to bolest, tam není. Já si myslím, že Ukrajina si má právo asi zvolit, kudy chce jít sama, ale válkou v obě ty strany ty národy se zničejí. Jo, ale zase, když to beru opravdu na to, já tam vidím ten gnostický, ty archonty, prostě, který červají tu krvavou sílu, tu krvavou oběť, jo, je to takový děsuplný. A proč se nechci pouštět do politiky, protože prostě všechny ty politické věci k tomu se lávají. Já tam nevidím v tom politiku, já v tom vidím opravdu to zachování si té světské moci od Putina a neschopnost řešit věci domluvou, jo? Že je 21. století. Já si myslím, že už jsme dost daleko na to, aby jsme si dokázali i se klidně pohádat u toho stolu o ty pravidla, jaký v těch oblastech můžou platit. Teď třeba, kdyby proběhly řádně třeba referenda v těch proruských oblastech, před těma válkama, tak si myslím, že by to bylo desetkrát smysluplnější,
Jo, řekli by, ano, hele, chceme kruzku, je nás tady většina. Jo, dobrý, tak jo, tak se odtrhněte v pohodě. Ale nad tím museli ty lidi přemýšlet a neudělal to nikdo. Ale teď už je pozdě. Teď ta krev teče. Nás, já jako vidím, že ta krev teče a je to bolí to. Bolí to strašně moc. Zabíhal si hodně do detailu. Já jenom jako zmíním, že všechno to, co jsi říkal, tak je úplně přesně básnička mainstreamu neboli oficiálních povídaček. Vlastně skoro všechno, co jsi říkal, jsem už několikrát slyšel od všech argumentujících. A tím se dostáváme k tomu, že jakoby mluvit pravdu, hledat pravdu, samo o sobě nestačí, protože ty se považuješ za asi jednoho schopnějšího hledače. A dle mého názoru, co teď si jakoby všechno říkal, tak byla lež. A to docela jako jednoduše prokazatelná. Klidně můžeme nechat zareagovat pana Kozáka, i když jsme už jednu natáčeli, tak já jsem dal jenom takovou rychlou vsuvku. Já nevím, jestli jsem o tom někdy jako mluvil, Franto, pro tebe, tak já samou sebou považuji tady ty názory pravdoláskarský, že jo, pana Šédla za naprosto kriminálně až jako omylný. Čili to je prostě úroveň pro mě naprosto nepřijatelná, se kterou už ani nemá cenu vůbec diskutovat. Je to typický pohled užitečního idiota, který vůbec ničemu nerozumí, takže mám jako docela teďko zkažený tenhle ten zážitek, že docela hezky jsme si do té gnozy popovídali a vidím, že teda do gnoze pan Šédl má hodně, hodně daleko, protože jestli nechápe rozdíl mezi ruským postupem a ruským myšlením a tím americkým, těma démonama, co ovládají ty nešťastní Ukrajince a blbečky, který poštvali proti Rusku jenom proto, aby tu Ukrajinu vykradli, aby tam vraždili lidi, kteří tak se dostali k moci. Teď ten Putin byl docela normálně instalovaný tím režimem, kdežto ukrajinská vláda, to je opravdický krvavý puč, kdy vraždili lidi, kdy nechali střílet nevinný lidi na Majdanu, že jo, aby to hodili na toho komunistu Janukoviče. Otevřte oči, pane Šédle, to není možný být na takovýhle primitivní úrovni. To jste už jak ten novinář Šafr, že jo, nebo podobní pitomci, který prostě čtějí síru na Putina a nechápou, že konečně se tý chtonický démonský síle, která si myslí, že si může dovolit úplně všechno, všecky skorumpovat, všecky zkazit. Konečně se našla nějaká síla, která se jí odvážela postavit. Čili Putin je spasitel lidského rodu, spasitel především slovanského světa a my musíme držet palce, aby to nějakým způsobem zvládlo. Navíc to není vůbec Putin, že jo? To je síla ruského národa. Putin sám by nic nedokázal, tam musí být miliony lidí, kteří si myslí to samý. Žádná osobnost nedokáže zmáknout velikánský národ. Za Hitlera byly statisíce Hitlerů malých po celém Německu, po Francii a v dalších zemích, že jenom proto mohl být Hitler osobnost. A tady Putin prostě má za sebou miliony malých Putinů a já jsem jedním z nich teda. Já mu držím palce, považuji ho za doslova spasitele, protože jako jestli ta Amerika by tohleto vyhrála, jestli ty zrůdy, který každý den lžou, když je to stejný jako ta Bible, když to je postavené na stejných principech, když oni si vymýšlejí události, oni je sehrávají filmovými štábama, sehrávali je už v Sýrii, sehrávali je v severní Africe, v Líbii, jenom lžou, kradou, vraždějí a říkají, že to je civilizovaný svět. Čili jako, jestli se nezbavíme tohle toho démona, jestli lidi dál budou věřit na ty falešné zprávy, no tak je s náma konec. Tak definitivně prohraje člověk tady, prohraje člověk pravdy, protože jestliže se považujete za člověka, který usílá pravdu, tak přece máte stovky
zpráv, který podobně, jako jste se nesmířil s nějakýma biblickými zprávama, tak se nemůžete smířit ani s těma americkými. Můžu doplnit? Jo. Proč by Rusové, který obsadili atomovou elektrárnu, na ní stříleli? Vždyť to je přece úplně idiotská lež. A takových případů je spousta, že jo, všechny ty incidenty, které oni si natrénovali už v Sýrii a v Líbii, tak ty teďko na té Ukrajině používají. To jsou démoni, pane Šerle, to nejsou vůbec lidi. Těm není možný věřit ani slovo, ani nos mezi očima. Já jim taky nevěřím naprosto nic, no. Co pak ještě? Pane Kozák, já jsem chtěl jenom, děkuju za to doplnění a já jsem chtěl jenom říct, že Pepík vlastně zmiňoval, že se té politice nevěnuje, což znamená, že to byl, řekl bych, takový povrchní seznámení a já jsem chtěl jenom poukázat na to, že vlastně je to celý takový komplexnější a že dokonce ta politika nebo to vnímání toho světa, že se jako jeví, že to není důležitý, ale ono je to naopak docela kritický, zvlášť týhletý situaci. Tak to je jenom doplnění. Já, a děkuji jestli můžu ještě doplnit taky něco. Já jsem rád, že jsme si řekli na rovinu, co si myslíme. Jo? Vy jste slyšel můj názor, já jsem slyšel váš. Vůbec se mě to nedotýká, protože prostě to je názor, který jsem zaslech. Musím s tím pracovat, to není okamžik, že hned vám tady vysolím, nebo že budeme bojovat spolu, to nebudu, jako gnostik v žádném případě. Pro mě je největší problém reální lidi. To znamená, odnáší to civilní obyvatelstvo a to je chyba. Odnáší to lidi v Rusku i na Ukrajině, odnáší to hodně velkým způsobem civilisti a myslím si, že problém, který mezi sebou ty země měli, měli řešit u stolu a mohli. Ale kdo jak dodržoval který dohody a co porušil, co neporušil. Víte si, ta válka je, to je nejhorší řešení situace jakýkoliv. To je prostě Pepíku, já bych tě prosím tě přerušil, protože bych zůstal u toho, že o to téma se nezajímáš a téměř nic o něm nevíš, kromě ne, oficiální tý. Protože ano, každý, kdo se o to zajímá, tak ví, že těch jako diplomatických jednání bylo ze strany Ruska bezpočet. Samozřejmě musíme brát i podpisníky tu kolonu. A cíl nebylo si tady to vyjasňovat tady. Budu velice rád, když se připravíme na nějakou budoucí diskuzi a zaběhneme do podrobna, protože se tam tady na tom dají vykreslovat obecné principy toho ducha nápodoby, toho lhání vůbec té civilizace, jako ale jsme naposled s panem Kozákem došli. Jednu malou poznámku. Určitě ti dovolím. Úplně jednoduchá věc. Jde o to, že některé věci jsem předoval úplně do podrobna a přišly mi špatný a já nebudu říkat, že všechno, co se dělo na Ukrajině, bylo naprosto perfektní a špičkový. To v žádném případě. Znám režim, který byl před rokem 2014. Vím, jak to tam fungovalo, protože ty lidi to cítili na té Ukrajině taky špatně. Ale není v 21. století možný, aby se řešili konflikty mezi národama na bitevním poli. Prostě ne. Pokud jsme lidi, tak jsme měli dospět někam dál. A tahle ta krvavá, tahle ta krev to je na dlouho, to je na dlouho. No, to je na dlouho, prostě, jo, ale ta krev tam teče. Rusové byli k tomu vyprovokovaní a jako tisíci krokama dělali to schválně Američani, protože tu válku chtějí, protože chtějí přerušit kontakt mezi Ruskem a Německem, že jo, toho se tradičně bojejí, protože kdyby Němci s Rusama se spojili, tak jsou Američani úplně v háji a tak dále. Ale není to prostě ta záležitost kšatrijská je taková, že tady nemůžeme jako to nechat na jako světské řešení, že bude buddhismus. Jo? To je dlouhodobý program gnostický, který bude trvat staletí a který nepochybně taky nakonec dostane svůj prostor a čas, tak jako se kyvadlo kejve. Ale tady se prostě ukazuje, že proti těm parchantům a lhářům a démonům se prostě musí nějaká síla postavit i vojensky, což je ostatně i důvod, proč všechny ty státy, které jsou jaksi v nebezpečí, tak vyvíjely atomovky, že jo, a modernizují armádu, protože vědí, že
ten démon, že jo, ten Jehova sídlící teda v USA, že jo, takže on jinak všecko sežere, všecko chce a nemá nejmenší slitování s jakýmkoliv národem, s jakoukoliv zemí. On chce jenom vykrást a ovládnout. A proti tomu teda jsem já vždycky byl, protože se mně líbí samostatnost národů a svébytnost a takovýhle ziskuchtivý imperátory nemám rád. Ale myslím si, že už jsme naplnili část, takže by to dneska mohlo stačit, jo, pánové. Takže za pozornost a zdravím vás z dílu. Mějte se hezky. Naschle. Taky mějte se moc hezky. Naschle.